nevyprazňují se ty hodnoty západní civilizace, že dneska už v podstatě nevěříme ani různým ideologiím, ani bohům, ani tradičním autoritám, nedokážeme vlastně říct ani, co je pravda, co je lež. Ale to je dobře, to je dobře, že nevíme, co je pravda, lež. To je dobře, že nevěříme autoritám, a jen houš, nevěřte autoritám.